Tak ano, to je rozcvička prvního nejlepšího družstva, které si samo vybralo pojmenování, akorát mi ho nechce sdělit. Tak vy jste ho zvolili akorát. Nechtěla bych si být. Stihne, pane profesore. Máme se až ve střížce. Ale dole. No a co? Jeden první Ale udělej. stihne to ještě Musíme jet ještě dvakrát. jednu jízdu. Tak máte tady být do půl, no, tak se zase podle toho. Jste moc šikovní, není tam kačer? Jdeme na chvilku čeníčky a pojedeme dolů. Já jsem ti říkala, že je to přesně teď, ale ne, já jsem jenom nevěděla. Boží. A dlouhej oblouk. Pokryč tu koleno hodně pokryč. Dobře, nepospíchej na to, furt jako si zatočit moc rychle. No holky super. Dobrý. Tebe nemám na lyžích, tak aspoň takhle. Já jsem ráda. S paní profesorkou Zánovou. Musíš to pustit! Jsi najednou nějaký chytrej. Tak tam to Tak už vím, co bude sranda, bude sranda! Já to chci vidět, ne? Tak bude sranda. Je tam? Jo, je tam. Je to tam. Držkopá. Držím spouště na kameře, Kačenko. Hele, už to je. Tady, je zvukový. Jo. To ještě vydrž s tím pádem. Při stižení milostného aktu.
monstrum. Tohle fakt mám štěstí. Pápa. Tak jdem. Se dostyk. Ježiši. Prosím vás, chci vidět úsměvy na tvářích, ano, jakože se vám tady líbilo, jo? Tak aspoň teďka to hrejte trošku. Barušo. Úsměv. Výborně, Ondrovi se tady líbí. Baruša dobrý. Kubo, úsměv. Zuzanko. Sandro. Ježíš, úsměv, oni si budou myslet, že tady je hnusně. Kačenko, úsměv, ať vidíme všichni, že se ti tady líbí. Ukázat, že se nám tady líbilo. Pozdravíme maminku. Kačenko, ještě jednou. Výbor.